A který bylo první a proč? První bylo na Lidku, že se nám to líbilo, Ufa říkal, že si jdu s ním, takže no já mladý tele jsem šel, no, takže asi tak. No já jsem měl mít jako vytetovanou opici, no. Nějaký zvěrokruh a měl jsem do Japonska a tam jsem zjistil, že mám hada. A já drakám, to netopím.